Bratři a sestry, za chvíli se pomodlíme modlitbu zasvěcení Božímu milosrdenství. Prosme společně z mrtvých stalého Pána, ať se nad námi smiluje. Svěřme se mu s celým svým životem do rukou, s pokorou a důvěrou v nekonečnou Boží lásku. Svěřme, zasvěťme a odevzdejme našemu milosrdnému Pánu celou naši zemi i církev. Přimlouvejme se za všechny, kteří hledají svou cestu k Bohu a za ty, kteří Boží milosrdenství nejvíce potřebují. Bože, milosrdný Otče, který zjevuješ svou lásku ve svém Synu Ježíši Kristu a vyléváš ji na nás v útěchu svaté, tobě dnes svěřujeme osud světa i každého člověka. Skloň se k nám hříšným, uzdrav naši slabost, přemáhej všechno zlo a dej všem obyvatelům země poznat tvé milosrdenství, aby v tobě, trojjediný Bože, vždy nacházeli zdroj naděje. Věčný Otče, pro bolestné utrpení a zmrtvých vstání svého Syna, buď milosrdný k nám i k celému světu. Amen. Svatý Cyrile a Metoději, svatý Václave, svatá Faustino, svatý Vincenci Palotti, tebe Boha chválím.